Okej, takže čus lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa a my tu máme takový velmi zajímavý video, kde jste, by the way, dělám to kvůli požávům, by the way, dělám to, že nový video, prostě nějaký zajímavější, aby to bylo, a za další, že vy jste mě spamovali o tom, kdy bude prostě studio tour, takže my ukážeme mé celé studio, na čem edituji, to používám a tak dále. Takže lidi, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte zpravomeno a my jdeme na to. OK, takže jsme v mém studiu, tady jsou dveře, které nemají jako zámek, tohle není zámek, je to ještě dětský, je to můj jako dětský pokojíček. No a tady máme různé věci, prostě šatník, nevím, prostě oblečení, mám to tak, jak to mám. Tady v těchto šuplíkách mám zase další oblečení. Tady mám nějaký starý věci, prostě učení, chápete, globus, tady mapu, takovej, nevím, svíčku, joy, radost. Tady mám baťůžek na výlety, tady mám taky nějaký, když jdeme na nějakou dovolenou výlet. Tady mám volant, ten můžete znát z Gran Turisma. A tady mám k tomu nějaký doplňky, tam můžete vidět, prostě se, jo. Tady mám vojenský auto, který je bez kola a tady mám nabíječku od notebooku, tady mám notebook, Lenovo IdeaPad, teď nevím jaký, ale vím, že to je Lenovo IdeaPad něco za 6666 kč. A myšku Logi, takže jako to, je to bez drátová, mám na to tady tuhle věc. Můžete vidět. Počkej. Logi. A teď to nefunguje. Můžete vidět. Hejbo myškou, nic. No a teď začnu. Teď to tam připojím a chápete. Udělalo to zvuk. Hejbe se to. Tak. No. Tak. Tady mám další šuplíky, ve kterých mám, v tomhle mám rozbitou 5x5 rubikovou kostku, jenom vám o ní můžu ukázat obal. Tady tuhle kostku moju z Polska. Snažím se ji složit, jako, ale asi to nepůjde. No, pak tady mám pevný šuplík, nečekaně. Tady v těchto šuplíkách pak bude něco jako, pak v budoucnu nějaký listy, nevím, něco, nevím, uvidíme, co tam bude ještě, ale měl jsem tady něco, když jsem si dělal pořádek, tak to, ale teď už tady nic není. No, tady mám tady tuhle židli. No. Takže, to dáme tam. No, ale tady máme vedle notebooku, máme tady můj postel. Nedivte se, tady mám pana Myšáka. Tady mám Veberčáka, Vedru, Pavouka, Medvídka, tam je ještě Hracek. A mám tady knížky Avengers. Krysáky, ještě nějakou knížku a Jack a Géniové, to jsem dostal nějaký, ze školy jsem to dostal ještě ze základky. No tady mám polštářek Jurský svět, tady mám polštářek z pekla Čechrtoviny a další polštářek a potom ještě další. No a jinak tady mám polštářek Kočky, což je good.
Budík, kapesníky, lampičku. No, dobrá, to trochu blbne. Je to trošku špinavá. Ale to nevadí. No, ale pod postelí mám tady další věci. Tady mám toho Hugiho, tančícího kaktusáka. A pak tady mám ještě tanky na ovládání auto, drahu, vláček. Tady mám rozbitý papuče, koupím si nový, nebojte. Tady mám X-shotku, magnetickou stavebnici. Člověče, nezlob se, tady mám takový ty deskový hry a tak dále. Někde se zahrajem. Tady mám tuhle věc. Jdeme na to. A vy takhle můžete na tomto. Nevím, to jsem měl na nohy. Nikdy si na tom, jako, nikdy to použiju, ale jo, pak tady mám ještě nabíječku od svého mobilu. A tady ještě k tomu je lampička. Pak tady mám nějaký ještě další bágly. Tady mám aktovku do školy, odpadkový koše, plast, papír, rozbitý deštník, krabice na nějaký kreativní věci. A teď už se dostáváme do části mého stolu, který já používám na domácí úkoly a tak dále. Takže mám tady zase židli, tentokrát odpruženou. No a jdeme od spoda. Takže tady mám věci, které použiju třeba na Vánoce. Tohle na Vánoce. Pak tady mám tohle, to mám od sousedky. Ještě taky ze družiny, i když jsem do ní nechodil. No, pak tady mám bublifuky, takový ty nožíky. Ještě něco ještě zase ze družiny a nějaký prostě blbosti. No, a pak tady mám tady ty organizéry. A co se týče tady tohoto, tak to je na léto. To jsou takový ty vodní bomby, které pak doplníte vodou. No, pak tady mám nějaký zase další věci. Napsaní, kreativitu a tady taky úplně to samé. To je věci, to je škubořitů. A tady mám jinak další psací potřeby, jinak tady tu kačku. Tak. Pak tady mám hodinky digitální, ale ty nějak jako nějak extrémně nepoužívám. Pak tady mám tyhle propisky, tyhle doporučuji lidi. Round Stick Bits MK modrý. Mám jich hodně. Pak tady mám kartičky od nějakého králičího žrádla. Pak tady mám nějaký věci další. Prostě tady mám toho moc. Pak tady mám tady tohle. Nevím, jak to popsat, vyhrál jsem na plese. A v tom mám jeden cent. Jo. Pak tady mám věšák, nedívte se proč. No pak tady mám tohle stojánek na učebnice, kalendář, nějaký list, to budu dělat. A pak tady mám ještě pod tím nějaký věci, nedívte se, proč je tady napsaný Albert, to mám nějaký recepty, tady mám papír, no a tak dále. No, pak tady mám učebnice, sešity, no a teď jdeme nahoru, co máme nahoře, takže tady mám tohle auto, svíčku, která funguje, ale jako je to taková elektronická. Uží.
Na noc dobrý na Halloweena, plánuji halloweenský speciál, těšte se. Pak tady mám tohle auto, to je nějaký Ford. Ne, Mustang. Jo, Ford Mustang. Pak tady mám Popstarty, natáčel jsem něho video, short. Ochutnávku, takže klidně se podívejte. Ještě je bez hvězdiček, takže starší. Tady drink, epický beko, to nejnovější. Teď jsem dělal na něho ochutnávku, teď nedávno. Tahry drink, pomeranč, malinu, kolu, fizzy drink, dark, galaxy, ultra, boris, tropical, malina, kola. Ještě tady bych to chtěl ten druhý popstarty, ten jahoda a máta. Ano, já vím, že hodně lidí říká, že to bylo hnusný, ale já to chci ochutnat. A dát si to semka a ještě tady budou ty fizzy drink koko. No a tady mám tenhle obláček, ten trochu svítí, nevím, jestli to půjde vidět na video, jo. Těžko to jde vidět. Taky v noci to svítí, jsou tam nějaký to. Tohle mám od Segery, by the way, takže jako si s tím pohrála. Pak tady mám kapibara. Mám od jednoho spolužáka, díky. No, pak tady mám tohle diamond painting, dokončený. Pak tady mám tenhle budík, který byl ne. Pak tady mám fotku, kde jsem já a mý spolužáci, to bych vám asi neměl ukazovat. No a tady mám zase další věc. No, tady mám tohle, tu krabičku, to už jste viděli. Turistický deník. Tady jsem všude byl. To je to pěkný tady. Zojí hlava, tam byly kapibary. Tam jsem si to celkem užil, pak tady mám nějakou tady tuhle. To bylo celkem epic. Vtipy pro děti, nějaký další knížky. Lidl kuchařku. Good. Tady nějaký poznáváme zvířata v lese. Divočině domácí mazlíčky. Nějakou knížku z dětství. Poznávám život a svět. A tohle světa, vesmír. Tady nějaký knížky zase a tady sběratelskou kafleňáckou knížku a tohle. No a pak tu mám ještě tady tohle, to je Celebration, to jsem dostal k narozeninám minulý rok. Pak tady mám tuhle sošku, tuhle plechovku, která se transformuje na robota. Pak tady mám ovladač k tomu to autu. Pak tady tohle, to jsem taky dostal od Ježíška, tenhle model auta. A tady tuhle motorku, která je trošku napůl devastovaná. No a teď se dostáváme do další, či poslední části. A to bude tady tohle, ano, tady mám nad tím takhle pěkně to. Autoobraz. Ale máme tu, tady můžete vidět můj televizi, je to Samsung, tady mám i PlayStation 4 Pro. Tady mám k tomu ovladač. No a tady mám k tomu dva ovladače, k tomu PlayStation. Tady tohle je fake, tohle je real. No, ale pak si, takže tady mám nějaký CDčka, tě pohádky, ještě nevím. Tady mám nějakou kosmetiku a tak dále. Tady mám trošku borčus, ale tady mám už ty technické věci, jako k tomuhle a tak dále. Tady mám nějaký další časáky, návody, tutoriály. A tady mám zase další ty organizéry.
Tady mám tašrenky. Ne, tady mám flipy, tašrenky. Ponožky. Tady si dávám oblečení do školy a na dom. A tady mám tady ten vytvářeč sněhových koulí a něco na zimu. Tak, a lidi, my si teď ukážeme, my si teď ukážeme techniku, na čem pracuji, takže my jdeme na to. Takže na technice, na které pracuji, tak je tady tahle, je to Lenovo Notebook IdeaPad 2, myslím teď, 3, ne 6, ne, já nevím, nějaký IdeaPad, prostě, a mám na tom, a mám na tom Windows 10, nechci Windows 11, protože je to prostě debilní, já nevím, prostě pak tady mám ještě moji složku, ve které mám všechny mý jako soubory stažený, hry, gameplaye a tak dále, prostě videa, všechno. Pak tu mám další věc a tím je iTop Screen Recorder. Ten používám na notebook, na natáčení, na notebooku. Můžete vidět, že tady, když to rozkliknu, takže tady mám dvě videa, to jsou moje auto PC, ale tady prostě nemám pro verzi, ale má tady vyplý speaker, mikrofon, web, protože mi vystojí na to, dám hřec. Když to ze začátku, tak se mě tady objeví tohle, že prostě to, tak dáte continue with watermark, nebo křížek. Tohle se mě tam vždycky objevuje, když nemám paměť. No, dám continue a mně se to objeví tady, takhle. Tady tohle je panel, který vy nevidíte. Takhle to tady jezdí. A já třeba můžu natočit nějaký video, třeba alebo Flash Playeru. Prostě třeba co se týče Twister iPhone. Prostě jo, můžu to natočit. No, takže jako úplně easy. Prostě můžu něco natočit video. Třeba tady mám ještě kubíkovou složku. Tady mám všechno, co se týče jakože hry. Tady mám prostě flash, hororovky, hry ze školky, instalační soubory. Tady mám zase další Twister iPhone. Jinak tady mám aplikace, jako aplikace důležité, Speedrun. Tady zase to mám rozdělený do podsložek. COVID, to mám tady jako udělat, prostě jak udělat, jak dostat BCOD, což je Blue Screen of Death. Zatím to vypnu. Jo, tady tenhle je to celkem neškodný, dám styl C, tak. Teď si najdu C, M, D, takzvaně příkazový řádek, dám spustit jako správce. Teď se mi to otevře, teď tady dám ano. Tak a teď tady nám CTRL-V, mám to tam, ale teď musím stisknout Enter. Co se stane? Tut.
Už jsem to dělal po několikátý, ale jestli to jde po dvou, po pěti teda. Smutný smajlík, rip. Jinak jako on to nějak jako nic neudělá, jako nic to neponičí, nic se vám jako nestane, jenom on to je jako takhle udělaný, jako že kdyby se něco stalo, tak jako se tady objeví tady tahle obrazovka v desíce, to je modrý takhle. Taky existují možnosti, že si to můžete podměnit, není to žádný fake. Existují fake aplikace, kde si můžete vytvořit jako svůj vlastní. Takže jako jednoduchý. A ono se to zase startuje a bude to v pohodě. Zase. Lenovo je. Myšku používám teda Logitech. Mám to takhle jako takhle. Jo, tady desítky. Nechci přijít na jedenáctky, nevím proč, ale jedenáctky se mi jako nelíbijou, jsou takový divný. Tak, teď se mě tady načítá můj to profil, tady mám jinak rádio s očičkama takhle, je to i na CD. Mám tady normálně rádio puštěný. No a jinak na mobilu používám InShot, ten se vám teď objeví tady někde. Ale jinak používám na nahrávání obrazovky X-Recorder a plus k tomu ještě používám když nahrávám videa na notebooku, tak to dávám na ulož to. Na disk. Ano. Ulož to už není ulož to, jako jak to dřív bývávalo, že jste stáli to. Teď už to osobní cloud. Můžete vidět, já už tady mám prostě videa, písničky, co se týče věcí, tak to tady mám všechno poschovávaný. Mám tady oba dva filmy, Geometry Dash. Všechno, co se týče mých videoklipů a dalších věcí, třeba videa tady z plesu nějaký, ale to je jedno. No. Jinak na stahování her zdarma používám Steam Unlock Net, což je tahle stránka. Používám prohlížeč Google Chrome. Prohlížeč, ne stránku. No, tak mi počkáme, než se to načte. Steam Unlocked. Jsou to zadarmo hry na Steamu, jakože ze Steamu, ale nejsou tam, myslím, že úplně všechny, ale když se semka třeba napíšete Baldy, dáte Enter, semka. Tak vám to najde Baldi's Basis Plus 0.7.1, to možná nová. No a jinak jako je to v pohodě, stránka. Jinak módy stahují přes módy do Baldiho stahují. Tady máte fastguy.net. A tady máte Baldi's Basis mod menu, to kliknete.
Nebo takhle to uděláte. No a máte to tady jako, máte tady linky, nebo přes itch.io. Tady ještě máte nějaké linky. Nebo používám itch.io na stahování nějakých her. Nebo Game Jolt. Hraldisk Rec House. A když potřebujete najít nějakou hru na modování, tak používám Aptoid. Já si nejprve stáhnu Aptoid, pak si stáhnu jak se to jmenuje? Přes Aptoid Lucky Patcher. Tady to. No a pak si stáhnu anebo Happy Mod. A nebo Defast používám. To je hodně podobný jako Happy Mod. A nebo Up to Down. Up to Down APK, tak to používám na starší verze. A na normální věci používám Steam, jako prostě to Speedrun, LiveSplit, tady to. Tady tohle Steam, tohle Spotify, Flash Player, Flashpoint, Messenger, WhatsApp, Discord. Jinak autoklikr tady mám ještě. No a to je jako všechno. Takže lidi, my si teď jdeme ukázat, co je na televizi. No, takže na televizi mám zase jiný účet. Mám tady aplikace, živé vysílání, PlayStation 4, YouTube, Spotify, Twitch, internet. Takže my si jdeme něco ukázat, takže my si nejprve jdeme ukázat třeba, já nevím, ten PlayStation. Takže já to zapínám. Game mode on. No ho zapínám spíš takhle, ne přes tohle tlačítko. Protože já vím, že my jsme s tím PlayStationem měli hodně velký problémy, když jsme ho dostali, tak my jsme se dostali do nějakého bezpečného režimu. Ajaj, ono to chce aktualizovat. Nevadí. No. Ale. To nevadí. Takže. Jo, už to píše. Aktualizujte systémový svět. Takže lidi, mám tu Farming Simulator 19, GTAčko, motorky nějaký, Minecraft, Spotify, Opus Castle, z toho si uděláme někdy video, Roblox, Gran Turismo 7, The Player from Shared Factory, PlayStation Plus nemám. No já to jdu, kde se to aktualizuje. Nainstalováno, hej. Ale to není ono. A, tady zbývá několik sekundek. Chvilku počkáme, jinak tady mám prostě tady ty různé věci, pak si to tohle stáhnu, tady ten systémový software. A že neuvěříte, co se nám stalo. Nám se stalo to, že ten, že my jsme se v tom bezpečném režimu nějak zasekli, takže my jsme se z něho nějak nemohli dostat, takže my jsme museli vymazat celý ten účet, všechny hry, všechen progres, takže
tak, my jsme to měli v Bazoše, takže jako chápete, ale prostě tak, ale to nevadí. My ještě chvilku počkáme, než se nám tady aktualizuje Minecraft. No, ale jinak, jo, teď ten PlayStation svítí bíle. Mám tady tu tapetu pozadí živé. To je jako, mně se ten PlayStation líbí víc a už jsem zjistil, že Poppy Playtime Chapter 2 i Chapter 3 je na PlayStation 4 či 5 či Xbox. Takže skvělý, je to good. Vyhá kopírování, vtf, to jsem nikdy neviděl. No to je jedno. Je to... Za chvilku zaktualizujem. Nevím, jestli chcete vidět, jak to aktualizuje, ale já to asi tady radši nechám. Abyste viděli, jak se nezaseknou v bezpečném režimu. Když jsem to naposledy aktualizoval, tak nebyly problémy. Jediný, co... Přestalo to hočet. To je hodně divný. No, ale já to asi zapnu teda. Systému PS4 bude zaktualizován. Systém PS4 bude zaktualizován a spustí aktualizovat. Takže my teď chvilku počkáme a já teď budu muset potřebovat tady tenhle ovladač. Tady svítí žlutě vatahle. Je pravda, že já jsem měl tady ještě dřív ještě jinou televizi Samsung, ještě starší. A už se to zaplo, takže už se dostaneme do bezpečného režimu, ano. Nějak takhle to vypadá, ale to je ještě předtím. Aktualizace systémového software, čekajte, to je nějaký divně, je zpixelovaný. Tady v tomhle jsme se zasekli a tohle se nám tu furt objevovalo. Takže já jsem jenom, aby se to teď neobjevovalo furt, jinak byl problém hard disku. Myslím, že už máme pomalu plný hard disk. To není good. Zase se to aktualizuje. Nebo vypíná, zapíná, vypíná, zapíná. A to zaplo? Ok, tak ono se to zaplo samo asi. Já jsem myslel, že to musím to zapnout. Sorry. PS4 logo. Zbožňuji. PlayStation. Probíhá obnovení databáze. Ok. Fotosenzitivní epilepsie. Hej, vtf, je to tak světlý. Oh, tak, mi to líbí. Tak a teď nám fungují všechny věci online, všechno. Tak. Jeho kopírování, ono se to zase automaticky kopíruje. No to je jedno. Ale lidi, tohle by bylo od... Takže tohle by bylo zatím všechno, takže my jdeme. Ok lidi, takže tohle by bylo od tohoto videa všechno. Takže já vám... Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment, no a my si ukážeme příště, nevím, nějaké změny, něco dalšího, co se týče her, jako třeba Simulator X, jak je teď na tom a tak dále, protože mám celkem už
mě zbývá celkem málo náhledňáků, co musím udělat, takže nebojte, videa s Ivanem budou ještě, máme to ještě dokončený, ale lidi, my si ukážeme prostě hodně videí, takže nemáte zač. Ještě bude hodně kontentu, bude Halloweenský speciál, na to se těšte. Bude adventní kalendář zase tento rok. 24 dílů, každý den vyjde aspoň jedno video, protože proč ne? A pak se teda vrhneme na další věc. A tím bude, nevím, rozdávám zase Robuxy, nevím, jen tak. Nevím, něco prostě zajímavého, zase si ukážeme. Ukážeme si zase teorie, co se týče Plastic Basis, Evilan, Granny, The Amazing Digital Circus a tak dále, takže máte na co se těšit, ještě toho máme hodně. Takže fakt děkuji, že jste sledovali a my se uvidíme příště, takže čus!